Já vás zdravím opět po pár měsících. A tady poprvé tento den jedu s novým Mercedesem. Je to nádhera, vám říkám, fakt. Zatím v lepším autě jsem nejel. Samo to zatáčí, jako poloautonomní jízda, musíte to do půl minuty. Tady nevím, jak to bude, no a tady jsem to radši vzal, když nebyly pruhy. A teď znovu můžu pustit volant. Jak to tady najede, na oba pruhy, tak do půl minuty můžete takhle normálně fungovat. A ono to krásně jede za vás. Varování, tak to možná není ani půl minuty, ale i tak, stačí jenom se to nějak dotknout a zase to jede samo. Samo to dobržďuje do zatáček, samo to dobržďuje před vesnicí na 50, když tady je 70, což tady za chvilku bude 70, tak to zpomalí na 70, takže jako je to už, no zkusíme, no teď to je 70. Teďka vidíte, že vám to i 69 pojede samo do té zatáčky. Tak, aby se to v pohodě vybrali. Já mám neustále zapojit tempomat a tu rychlost do těch zatáček si to auto dávkuje samo.
teď bude vesnice, tak to zpomalí napade. No, Fulnek není vesnice asi, no. Krásně plynule, tak abyste na začátku vesnice měli pajcku. To je tak tiché to auto. Jsem si myslel, že Volvo je tiché. A ono, to je na volnoběžku. Zas. Ale i tak je to jako na stejné úrovni zhruba. Hlavně je neskutečně komfortní. Teď to detekovalo už auto přede mnou. Ukazuje to vzdálenost mezi náma 44 metrů a kolik jede? 45. Jako tahle ta funkce by snad měla být podle mě povinná v každém kamionu. Tady tímhle se krásně za chvilku naučíte odhadovat rozestupy, kolik to je. Teď tohle je 52 metrů, jo? A tím, jak to budete mít neustále na očích, tak si můžete neustále porovnávat, kolik je, jaká vzdálenost. A pak už to budete mít prostě zažité v podvědomí. Takže hned budete vidět, jo, aha. Tak tady to trošku nevychytal tempomat. On se držel toho odbočujícího auta. Thank you.